Já jsem rakovinu děložního hrdla prodělala před 3 lety, když mi bylo 27 let. Mě jmenuje Petr Ilčík a již několik let žijí po úraze popálení, který mi zanechal jizvy v obličeji a na rukou. Mám Debru. Ta je vedle mojí mamky, která o mě celý život musí pečovat. Nejdůležitější, co mě potkalo. Debra je pacientská organizace a teď prý podle nového zákona to už nepůjde, protože není spolek, ale je ústav. A to je chyba? Myslíte, že lidi se stejným onemocněním, jako mám já sama, se mají vyznat ve všech nařízeních a procesech, aby hájili svá práva? Lidem s demencí či jejich pečujícím dáváme možnost, aby jejich hlas byl slyšen. Jsme také součástí mezinárodních organizací Alzheimer Europe a Alzheimer Disease International. Nikdy se žádná z těchto organizací nezajímala o to, jakou právní subjektivitu máme. Nebyly otazníky, zda jsme či nejsme pacientskou organizací. Debra Čere hájí práva a zájmy 300 pacientů s nemocí motylých křídel a jejich rodin. V roce 2014 při nezbytné transformaci z občanského sdružení o právní formě zapsaný ústav rozhodli sami pacienti. A jsme jedinou pacientskou organizací, která je tu pro lidi s tímto vzácným, rozeným, nevyléčitelným onemocněním. Už 17 let nám pomáhají, tak proč se to má měnit? Prosím, zachovejte rovná práva pro všechny pacienty. Prosím, nechte nás dál pracovat a hájet pacienty s demencí a jejich práva. Prosím, zachovejte rovná práva pro všechny pacienty. Pokud projde diskriminační návrh, budou pacienty zastupovat výhradně spolky. Pacientské organizace s jinou právní formou vypadnou. O své zastání tak přijdou tisícovky pacientů s onkologickým onemocněním, takzvanou nemocí motýlých křídel, Alzheimerem, autismem nebo celiakií.